Čaute lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska si od nestejných vývojářů, je to od jiných, stejně jako nějakých minulých videí, protože ta miniatura je většinou podobná. Vykomeme ale jako to pro Death Wrong Tycoon. Takže takový stejný zase musíme přesvědčit rodiče, tátu, že se pletou. A tentokrát budeme hackovat. No, ale nikdo neví, že já jsem v realitě doopravdický hacker, takže vaše obrazovka se vypne za 3, 2, 1. Nemusíte se bát, dělám se prdla. Jo, mohl jsem si nechat víc načít. I'm kicking you out. Oh. I'm sick of you doing nothing all day. You will always be a failure to me. To stalo $1 nebo... Normálně, si koupím taky barák. Tak z building, jo, to bych chtěl, no. Já se mám dostat domů. Jo, aha, já mám jednu. No, už jsem se lekl. Tak, a jdeme se hackovat. Hej, jak jsi ty? Aha, počkej. Počkej, ne. Počkej, co? Počkej, já klikám jedničku. Počkej, ne. Takhle. Ne, počkej, takhle. Jednička. Nula. Jedna. Nula. Nula. Ne. Jo, dobrý. Wow. Hackuju. Jo? Někoho jsem nekl... Takže můžu si koupit něco za $2, to je otázka. Tak. Můžu si koupit tohle. Ty tohle z toho. Ultimátní jako za... A je, tak tady asi bude vypadávat internet, ale samozřejmě budu muset nahodit. To je koronavirus. O, oh, to je nějaký event. Myslím, že je tady tohle. Já se tam jdu podívat. Myslím, že je to něco za dobu, jestli tady někdo ještě je. Já se zase třeba podívám mimo kameru. Tak jde za mnou, ne? Tam je něco, je. Dvakrát na minutu? Co je tohle? To si děláš se mnou. Ne, nebude tady zase nějaká šipka, protože tohle budu dělat v off-screenu. Co jsem jako dostal? Já nevím. Nevím, co tohle týpka tady zatím necháme, na to se podívám až v off-screenu a tady je asi nějak jako nejlepší hacker na tomto serveru, dobře. Jak říkám, fakt se podívám na to v off-screenu až. Už má tak dobré. To je že... Jo, dvakrát to, že jo, a já už mám 15 minut. To stínu aspoň to jednu, no stínu jednu. Ne! Ach jo. Tak to jsme krásně to využili ten čas. Kámo, jak to je tady škrtlý. Neviděl, já jsem už ten obrázek tam někde viděl. Nevím kde, ale. Jo, dobrý. To myslím bylo za 3, a, ne, aha, za 5, tak nic, no. Já nechtěl dát tohle. Já se na to fakt podívám v off-screenu. To je kování. Jako
Tak, super, a jmeme tady tohle, blázna. Super. A abych tady pak za ty peníze, které se našetřím, tak... jo, tohle. Zase nula, tak to je drahý, no. No, nevím, no. Tak. A jsem jako zvědavý po screenu, co mě tam bude čekat. Se když tak pak pojďme v dalším díle. Kolik vůbec vyděláváme? Tak já to koupím takhle. Nevím, kolik teď dostaneme. Za hack. Ano, dobře, to stojí to zven. Tohle je růza. A jedem. Že máme 6. Dva? To nám dávalo? Oni mě ukradli. Já myslím, že to... Co? To 28 se zbláznil. A půjdu radši upgradit. Na 13. Tak, hekujeme. Čtrnáct lidí už jsme hekli. 15. Chudáct lidí. Teď teprve 3. To žádný velký update to není, no. Tohle co bych chtěl, já nevím co to ani je, jo, tak nějak pomalu. Ježiš, ono to vždycky zmizí, zrovna když na to kliknu. Kam on nepracuje, mám furt jednu korunu. Já se na něj podívat. Aha. Tak to je jasný. Tak. Zajímavý máme. Tak můžu hacknout tady, no, update, nemůžu, upgrade. Já vždycky řeknu, to je jedno. Když budu říkat, upgrade, to je za mě to samý prostě. Já si to budu lézt takhle, no. Tak. Jdeme toto, takhle. Wow. Jo, počkej, to je u mě takhle, že to je za 9. Jo, aha. No, co to je u toho mého frenda? Ale většinou tyhle hry, to jako to není jen takový take, no to je fakt pak na dlouho podle mě, jako by tyhle. To je prostě... Jako v žádné hře jsem ještě nějak tak nepokročil, jo, tady. Že to tak nějak, jakoby nějak střídám, no. Ale jako... Tak čekám, no.
Tak. Máme asi nějaký upgrade. Asi, vím co, dám. 16 to už. A je to zase 3? Hej! To je nefér, kámo. Už se mu tam zase rozbilo. Jo, aha. On rovnou usnul. Ale tak je tma, tak jakože... Každý... To je docela dost věcí. Tady vevnitř, že bych někoho měl. Ty by to bylo aspoň 50. Ty vogo. Tak, jedeme. Tak, tohle bychom měli. A ještě dáme jeden hack. My jsme si vydělali na ty 4. To jsou těžký prachy tohle. Tak, příště zkusíme upgradenout tohle hodně. No a to je zatím všechno. Zase čas uběhl a já po skutečně se podívat tam zase na to. No a zatím čus!